My jsme ti z Čepic a Horažďovic, ochotníci, všeho schopné ženy a maníci. Nejsme profíci, jenom věční amíci. Na herce si jenom hrajeme, protože se rádi smějeme. Vítáme vás tady a předem děkujeme za to, že budete tolerantními diváky. Na úvod se krátce vrátím k historii Čepického a ochotnického divadla. Podle kroniky, kterou máme k dispozici, tu bylo naposledy hráno ochotníky v roce 1943. Další informace už nemáme. V roce 2015 vznikl Čepický dětský ochotnický soubor, se kterým jsme uvedli 5 her. Poslední představení bylo odehráno v Rábí v lednu 2020. Následovala covidová pauza, během níž všichni naši dětští herci tak trochu odrostli a na dospělé jsem si netroufala. Nakonec jsem byla přesvědčená k tomu, abychom s divadlem pokračovali, nicméně jsem se domnívala, že tolik dospělých herců v tak malé vsi nenajdu. Pak se ale ozvala rodinka Ježkova, že budou hrát všichni, tedy kromě psa. Takže jsme už měli 7 herců. Nakonec jsme na poslední, ale zároveň na jednu z hlavních rolí povolali silnou posilu z Horažďovic. Uvedeme hru obecně prospěšná strašidla, jejíž scénář napsal Petr Tomšů a poskytl nám jej zadarmo k dispozici. Já scénář jen upravila pro místní podmínky, takže pokud by někoho ta hra naštvala, stěžujte si u pana Tomšů. Chtěla bych poděkovat městu Rábí za poskytnutou finanční podporu. Opravdu děkujeme a vážíme si toho. Zároveň Aně Nachtigalové z hostince U Polenů za to, že nám umožnila hrát v hospodě a topila nám, protože nemáme kde jinde zkoušet. A pak bych chtěla podepsat. Máme tady Aničku. Je tady naše Anička někde? Anna Nachtigalová. Omluvila se z důvodu nemoci, nicméně jsme doufali, že si kytičku nenechá ujít, takže bude předána později. Chtěla bych poděkovat hlavně souboru. Opět se mi potvrdilo, že v tak malé vsi je tolik šikovných lidí, kteří se dokážou semknout, když jim o něco jde. A souboru děkuju hlavně a především za to, že mě jako samozvanou režisérku respektoval. Ale hlavně za to, že na zkouškách panovala výborná nálada. Že jsme se opravdu nasmáli. Mnohdy ještě mezi dveřma jsme se všichni řechtali. A to si z našeho pokusu o divadlo, protože nic jiného to nebude než pokus, odnáším a mám z toho ohromnou radost. Za představením, které za chvíli začne, byť se to nemusí zdát, stojí ohromný kus práce. Vždyť jsme na něm společně odpracovali téměř 1500 hodin. Slovo ochotník tak přesně vystihuje podstatu věci. Všichni byli ochotní udělat pro zdar hry vše. A tak prosím ještě jednou, buďte tolerantními diváky, nakonec nejsme v Národním. Přeji vám do nového roku hodně zdraví a hlavně tu dobrou náladu a smích, protože to je opravdu koření života. Užijte si dnešní večer a snad i naše představení k tomu přispěje. Děkuju vám.
Tak končíme, vážení. Už svítá. Já už mám na tyhle noční šichty fakt starý kosti. Nestěžuj si. Počkej v zimě, postrašíme 16. A víš, že mě ty mladý holky už ani neberou? Pomož mě. Myslel jsem 16. A ne 16. 16 hodin v kuse, v mrazu. A víš, jak dlouhý bývají ty noci v zimě? Brr, to mi ani nepřipomínej. Sakra. Můžeš mi říct, proč to do sebe pořád strkáš? Ty jsi přece býval bez hlavy, rytíř. No jo, ale se mi to tam nějak šprajclo, podívej, ani kousek. S mečem udělám stejnou parádu. Houby, přirostla ti. Kdybych strašil pořádně, tak se ti to nestalo. No, teď jsem celý od krve. Nemáš nějaký hadr? Hadr? No. A myslel jsem kousek hadru, ne celý prostě radlo. Nemám hadr. Tady už není vůbec nic. Se kolem sebe podívej. Spustlo nám to za ta staletí. Za chvilku nám to spadne na hlavu. No, tak mě napadá, že bych věděl, co s tou tvojí hlavou. Na to ani nemysli. Jsem rád, že mi drží, že ji nemusím pořád sundávat a nandávat. Pamatuješ si, jak jsme ji jednou celý rok nemohli najít? Jo, nakonec ji našla Kája. Hladomorně. Kája z Čepic. Tu jsem měl rád. Ta se nás vůbec nebála. No, kde asi skončila. Nedala si pokoj, dokovat mi tu hlavu nenašla. Ale já vím svoje, kdo mě ji schoval. Ty myslíš? Bacha, už ne? Myslím, nikdy se nepřiznala. Dobré ráno, má paní. Viděl jsi ten mrazivý pohled? To jde člověku až do morku kostí. Já jsem nic neviděl. Ještě pár staletí a určitě mi odpustí. Nezahrám si karty? Mariáše? No. To ale potřebujeme třetího. Aha, tak zkus toho ducha zavolat. Ducha ne, ducha prosím ne, to zas dopadne špatně. Tak chceš hrát nebo ne? No jo. Tak Mariášek, umíš ho? Flek? Mám, ale ne, flek v kartách. 7. Mám. Co říkal? Slyšel jsi, ne? 100. Mám. Co říkal? Prosím tě, nezdržuj. Já už končím. A počkej, lepších 100. A 100 se 7. A dur. A tuti. A kalhoty. A trenky. Počkej, co blázníš, ten se nehlásí.
Když on mě úplně zblbnul, já už nevím, jestli hraje, nebo zase straší. Ať ukáže karty. No, strašil. Já to věděl, takhle to dopadá vždycky. Neříkal jsem to. No jo, ale jak teď budeme hrát? No, co zavolat? Co zavolat Luciáše? Luciáše? No nevím. V poslední době mají v pekle docela napilno. Ale co? Zkusím ho zavolat. Dám svou duši tomu, kdo si se mnou zahraje karty. Jsem s tou duší. To jste vy. To jsem si mohl myslet. Nazdar Luciáši. Potřebujeme třetího do Mariáše. Dejte pokoj s kartama. Já teď nevím, kam dřív skočíš. Víte, co se všude kolem děje? Když my se tady hrozně nudíme. Proč si nepořídíte televizi? Výborná věc. Náš vynález. Taková pevnička pro zábavu. To musí být ale pěkně drahý. Dotujeme výrobu. Nám se totiž vrací v dušičkách. Ale fakt nemůžu. V pracovní době jen za účelem získání duší. Máme promo. A když si k tomu naléjeme trochu dobrého vínka? Víno. Tak to bych možná tu jednou partičku mohl stihnout. Ty chceš taky pít víno? No jasně, teď už jsem plnoletý. 680 let. Téměř jako hra. Jenomže... No to má furt vytírat. No, ty tady zase děláš, jak kdybych to neudržel. 680 je 680. A kde je zbytek? Myslíš ducha? No, ducha a tu vaši paničku. Patrně. A já vám povím, já tady s ní být zavřený celou dobu na hradě. Já už bych si s ní věděl rady. Rozpálil bych jí do běla. No, bílá. To už je. Se to kažete. Flek. No, s jakým trofem? No, tak to vám pěkně děkuju. Jakole? Co si vlastně teď dělal? Nic zvláštního. Běžná hrmácí hádka. Proč ona tady vůbec straší? Nemá být pekle? Nevím, třeba je peklo záležitost mužů. Jo, pánové, co se týká genderové vyváženosti, tak peklo by mohlo jít příkladem. Asi je tu ještě něco drží, že tu ještě musí být. Ticho, někdo jde? A je jich víc? Za chvilku tu jsou. Rychle mizíme. Máte štěstí, zrovna jsem měl výborné karty. No, to je určitě. Tak padáme. Tady to teda páchne. Jako v pekle. No, spíš jak ve veřejných záchodcích. To je to samý. Jaká je tu zima. No to máte tam. Středověké hrady se stavěly z kamene. Měl výborné izolační schopnosti a dokázal udržet zimu uvnitř celou zimu. Aha. Já myslel, že to bylo kvůli obraně. No to taky. A proto ještě stojí. No, moje buldozery si s tím poradí. No ale jak poradí, pane místostarosto? Náš památkový odbor vám přece vydal jasné stanovisko, co se bourání týče. Tady jde o významnou kulturní památku ze 14. století, která má obrovský historický význam pro náš kraj. A proto jsme zásadně proti demolici a navrhujeme pouze částečnou rekonstrukci. Jaká kulturní památka? Teď se na to podívejte. Tady to vypadá jak v prasečáku. Co to bylo? Že by první středa v měsíci? Tak to byla Veluzína. Teď je to tu samá díra. No a proto
potřebujeme tu rekonstrukci. Dokážete si představit, kolik by to stálo? Nezapomeňte, že máme ztrátový rozpočet. No, a díky komu? Díky komu? Díky lidem, kteří mě volili. Paní ekonomka má pravdu. Sleč. Tady slečna paní ekonomka má pravdu. S takovou investicí jsme nepočítali a proto se teď přijde architekt a ten nám předloží nějaké návrhy a my je zhodnotíme. A ten váš architekt má vůbec nějaké zkušenosti s historickými památkami? Tenhle? Ohromné. Plnoužík chce stavět na moderní penziony, ani nepoznáte, že nějaká kulturní památka tam byla. Ježišmarja. No a ten případný penzion by provozovala radnice? No, já myslím, že by ho radnice měla pronajímat nějaké soukromé firmě za rozumný peníz. Třeba i mé stavební. Ale to by muselo být vyhlášeno žádné výběrové řízení. Kašpárky pro veřejnost si udělejte. Ale stavět a provozovat budu já. Dobrý den, pane architekte. Dobrý den. Dovolte, abych vám představil, to je naše ekonomka, slečna paní Kostohryzová a naše památkářka, doktor Blechová. Dobrý den. Dobrý den. Tak co? Máte to pro nás? Myslíte ten penzion, co jste si objednal? Penzion. To byla jedna z variant. No, ten penzion, ten by tu šel. Vzhledem k velikosti projektu by se jednalo spíš o rezort. A vzhledem k blízkosti řeky Otavy doporučuji projekt zacílit na vodáky. Chytré. Na vodáky? Vždyť hlavě na kopci. S tím jsme počítali. Rezort bychom vybavili simulátorem řeky. No výborně. Takže vodáci si rezort vůbec neopustí, všechny peníze tam utratí a ještě budou plně zážitku z takzvané divoké vody. Chytré. No, řeka by si nakonec taky odpočinula. A můžeme tedy vidět ty plány? Samozřejmě. Takže, jak vidíte, prostor je tu velký. Můžeme tu umístit 2 samostatné budovy, mezi kterými je situovaná zahrada s vyhřívaným bazénem. Hřiště, kanál se simulátorem plavby na kánoji, kinosál s promítáním záběrů z řeky a samozřejmě parkoviště s odpovídající kapacitou. A teď pozor, do pár kanceláří třeba zde umístíme finanční úřad, aby se neřeklo, že z toho lidi nic nemají. Ale to je mazaný. A tohle je co? Tohle je jezírko s plameňáky. A tento bogán tady, to je paráda. Bogán? To je nějaký svinstvo. Já teda nejsem stavař, ale podle tady toho vašeho plánu to spíš vypadá na novostavbu. Nebo jsem někde přehlédla původní hradby a zdivol. Ne, projekt počítá s kompletní demolicí původní stavby. To nemyslíte vážně? Vždyť je to historická památka. Ale s tím jsme počítali. V recepci bychom umístili nástěnku s fotkami a textem. To mají rádi, budí to zdání historické souvislosti. A možná bychom mohli na parkovišti nechat metr původního zdiva s cedulkou. No, ale to vypadá všechno strašně draze. Už máte nějaký rozpočet? Samozřejmě, počítejte s částkou 850 milionů korun. 850 milionů korun? Vždyť máme ztrátový rozpočet. To je naprosto v pořádku. Většina radnic, která s naší kanceláří pracovala, měla dříve či později ztrátový rozpočet.
Ale prostě ne a ne, já s tím kategoricky nemůžu souhlasit. Vždyť toto je významná historická památka. Zdejší rod ve své době znala celá Evropa. To je jejich logo. To je rodu Švihovských z Riesenberka. A ti ve 14. a 15. století patřili mezi nejvýznamnější rody Českého království. Bohužel tedy až do té nešťastné události roku 1504, kdy zde na hradě byl popraven Kůta Švihovský z Riesenberka. A pro nevěru? Ne, nešťastná láska v tom byla. Ach, nešťastná láska. Ano, podle pověsti rytíř Kůta Švihovský z Riesenberka miloval urozenou Bohunku Meziříckou z Lomnice a unesl jí na zdejší hrad. Zde snížil jako s manželkou, ale za ženu si ji nikdy nevzal. Bohunka to těžce nesla, prosila, vyhrožovala, tlačila na něj, ale rytíř byl neoblomný. Když mu zas jednou zpívala, v návalu zlosti vyhodil z oken hradu ven a podle pověsti prý dopadla až tam dolů na ty kameny z řeky. Růza. A co bylo dál? No, normálně by mu to asi prošlo, ale poddaní a okolní rody v té době kultu moc nemuseli. A tak toho využili a milý pan rytíř byl zde na hradě popraven. Hlavu mu stěli a nabodli na hlavní bránu, aby vzlížela na rábské městečko. A trup mu ještě probodli. Růza! To je dívat se na tu díru. No dovolte, tam já jsem se narodila. Ale to není vše. Krátce po jejich smrti začalo zde na hradě strašit. Lidem se začala zjevovat bílá paní a bezhlavý rytíř. Bezhlavý rytíř trestá zlé, bílá paní pomáhá hodným lidem. A jak přesně trestá ten rytíř ty s tou drobnou charakterovou vadou? No usekne jim hlavu a nosí místo té svojí. Povídačky nevzdělaných primitivů. Ne, pověsti. A ta bílá paní nosí takovej ten vysoký čepec? No ano, to je henin, oblíbená pokrývka hlavy mladých šlechtičen v té době. Asi jako dnes sluchátka. A má bílý rukavice, přes obličej závoj a takovej ten velký límec? No ano, a jak vy to tak víte přesně? Tam byla. Kde kdo byl? Tam stála, chodila, byla celá bílá. Lucie Bílá. Bílá paní tady takhle chodila. To je to zatanec. Prosím vás, paní Kostohryzová, je vám dobře? Vy jste asi nějaká přepracovaná. Pondělí ráno? Bude nějaká nemoc. Mám tady nějaké práce s sebou. Chcete? Ukažte, jaké. Různé. Já tomu trochu rozumím. A ty modré? Ty jsou na co? Jsou na povzbuzení. To nebude nic tady pro paní. A ne, naopak. Ona potřebuje povzbudit. Máte někdo vodu? Ani vy nemáte? Vy taky nemáte? Paní Blechová, to je někdo od vás od památkářů. Ne? Proč si to myslíte? Že vypadá tak historicky. Ani od vás není, pane architekte, nějaký bylíku na zakázky? Nemyslím, že by někdo z vedení. Ví někdo, kdo by to mohl být? To je místní duch, naší tady po nosích. Aha. Opravdový duch? A kde se tu vzal? Nevíme.
Nějaký duch zazděnýho podláháře. Ten je z nás nejvíc! Kostra, to je konící kostra! Modelka. Ne, podle pověsti to má strašný kostel. Teď už tu chybí jen bezhlavý rytíř. Už jde. Ale už dost. Tak dost? Kdo jste a co tu pohledáváte? My jsme zástupci tohoto města. A kdo jste vy? My jsme zástupci onoho světa. My jsme strašidla. Nemůžete to nechat. My tady dáme svůj práci. To my taky. Moment, vy jste zástupci města? Města Rábí? To jsem nechal povýšit na město já a zbudovat ochranné opevnění. No, zřejmě jsme nezačali nejlépe. Dovolte, abych se představil. Jsem bezhlavý rytíř Půta Švíhovský z Riesenberg. No to ale já vás znám. Vy mě znáte? To není možný. Vy to taky strašíte? Ne, to straší na radnici. To je moje jméno, jsem Blechová, to je moje jméno. Jsem památkářka, znám vás ze starých kronik. Aha, vy jste Blechová. Z toho si nedělejte. Za našich časů bylo taky plno blech. To se stačí pořádně vykoupat, trochu terpentínu do vlasů. Ne, jak říkám, je to moje jméno a jsem památkářka. A znám vás z kronik. Tak to jo, moc mě těší. Toto jsou mý společníci, Kostlivec a Duch. Lejden. Já jsem dřímal. No, to já si taky rád zdřímnu. Hlavně ve dne, protože se straším. Ne, Jindřich dřímal. Jo, tak to Jindra si pospal. Místo starosta Jindřich dřímal. To je, jako byl za vás purkmistr. Aha, rozumím. Tak na vás si dám pozor. Protože za našich časů bývali purkmistři pěknější Zuňkové. A to se vůbec nezměnilo. Já jsem Kostohryzová. Kamaráde, na to bych si dával pozor. Omluvte prosím mého přítele, paní. Slečna. Co prosím? Já jsem ještě slečna. Slečna. To spíš stará pana, ne? A vy jste kdo? Já jsem architekt. To je něco jako stavitel teoretik. Vím, co je to architekt. Můžete mi ukázat ty plány? A vy se mě někdy znáte? No jistě. Víte, kolik hradů já už jsem dobil. Prosím. Bože, teď vy z toho chcete udělat pustou poušť? Ty to máš obráceně. Počkej. Tak, aha, tady to pokračuje. Tu jsou nějaké komůrky pro služebnictvo. To je rezort pro movité vodáky. Hrabe, už tady jaksi nepočítáme. Nepočítáte. A kde budeme strašit? Tak teď vážně. Jak sami jistě vidíte, tento objekt se nachází v dezolátním stavu. Prší sem, fouká sem, divo se rozpadá. Dá se říct, že tento objekt ohrožuje občany tohoto města. A to my nemůžeme dopustit. A co se týká vašeho strašení? Máte na to živnost?
Jste plátci DPH? Jak daníte příjmy? Příjmy? Žádný nemáme. My tu strašíme zadarmo. Jak zadarmo? Kdy vám tady melozína? Jak platíte poplatky ose? A co? Zdravotní pojištění. A koukám, vy byste to zrovna potřeboval. A co školení bezpečnosti práce? Požární ochrana? Co když vám na kontrolu přijde hygiena? Hygiena? Co to je? Pracovní pomůcky, hlodavci, čistá voda, tepelné zpracování masa. No jasně, teď on myslí mučírnu. Mučírnu? Tak tu tady máme. A to jsem ještě nezačal se sociálkou. Jak já to vidím, nemáte tu co pohledávat a hrad se bude bourat. No, to není ještě jisté, naše stanovisko. A ovšem musí hlasovat zastupitelstvo. Já vám říkám, že bourat se bude. Se všemi zastupiteli jsem mluvil, koaliční jednání proběhla, peníze přitečou. Bourat se bude a basta. My už tohle investicí taky počítáme. Tak pozor, nic se bourat nebude. A poteče tady krev. Můžeš, prosím tě? Co chcete dělat? My nemáme žádné zbraně. Tak to bude alespoň rychle. Přece byste nedosekal neozbrojené civilisty. To je moje oblíbená kratochvíle. Ušetřete aspoň slečny. Žádné první. Tak kterou pahlavičku si dneska nasadíš? Hlavně ne tu kostohryzovou. Ten nemil hlavu. Burkmistrovu hlavičku ještě nemám ve své sbírce. Ne, prosím, moji hlavu ne. Vemte si jinou. Tak dost a padejte. A pamatujte si, nic se bourat nebude. Hrad tady stojí bezmála 700 let a dokud tady budu já, tak se na ní nesáhne. Jasný? Vaše stanovisko zahrneme do připomínek. Pobavili jste se? Ani moc ne. No, něco mi říká, že jsme se jich úplně nezbavili. No musíme něco vymyslet. Myslím si, že právo je na jejich straně. No to jste ten Futaš Vyhovský, před kterým se kdysi všichni třásli? Když jsem je vyhodil. No ano, vyhazovat lidi, to vy umíte. A vy mi taky dejte pokoj. Vážená paní Všetečková, děkujeme za vaše připomínky týkající se vaší sousedky paní Bouřlivé. Bohužel vám musíme sdělit, že žádná vyhláška nezakazuje časté používání sekaček ani příliš dlouho pověšené prádlo. Co se týká nočního štěkání psů, je nutné se obrátit na Klatovskou hygienickou stanici, která jediná má možnost měřit intenzitu hluku certifikovaným přístrojem. No. S pozdravem, bla, bla, bla. Jo, tohle je slušný úřad, žádná fízlárna. Paní starostko, musíme neprodleně zasáhnout. Na hradě se dějou hrozné věci, je třeba okamžitá náprava. Tak to by stačilo. A jak starou záležitost se jedná? Asi 520 let. Tak to ještě 5 minut počká, teď jsem přišla. Sedněte si. Mohu poprosit kávu? No tak kdo je schopen mi v klidu a srozumitelně říct, co se vlastně stalo? Já bych si dovolil... Vy ne. On měl meč v hrudi. Meč v hrudi? No tak vy taky ne, paní Vlachová.
Strašidlová. Já se tedy pokusím. Dnes ráno jsme byli na schůzce na hradě s panem architektem. Pán Dřímal má totiž záměr hrad zbourat a postavit tam rekreační středisko. O tom nic nevím. Je to pravda? To je nesmysl. Rekreační středisko stavilo ROH. Já chci postavit moderní rezort pro turisty. O tom se ještě vůbec nejednalo. Aspoň o tom nevím. Dál? No a na hradě jsme byli potom zaskočeni. Spíše přepadení. Znásilnění. Prostě překvapeni skupinou historických strašidel, která hrad pobývají a prý jim hrad patří. Oteři? Ne, opravdová strašidla. Bezhlavý rytíř, kostlivec a duch. A bílá paní? Ano, ta taky, ta tam byla a byla celá bílá. To jsem neviděl. Ale já ano, prostě nás tam překvapili. A když zjistili, že se má jejich hrad bourat, byli trošku nedůtliví. Vrhli se na nás jako zvířata a ten kostlivec mě chtěl znásilnit. A čím asi? Nějakou kostí, a vůbec, hrad není jejich. Hrábí patří státu a strašidla musí pryč. Strašidla jsou přece taky lidi. Vymlčte, vy jste tady sekretářko. Takže, jestli jsem to dobře pochopila, na hradě máme strašidla. Skrvelačné stvůry. A vy jste ta strašidla naštvali? Kája má pravdu, i strašidla byly kdysi lidé a občané našeho města. Musíme se podle toho k něm chovat. Ale to je pěkná blbost. Jsou to nadpřirozené bytosti. Já bych si vůbec nevšímal. Jo, a že zrovna vy jste před nima vyskočil na stůl jako veverka. Správně. Tudíž představují obecné ohrožení a musí z hradu pryč. No jestli představují obecné ohrožení, tak to musí řešit městská policie. Ano, naši strážníci, ty už je podředu před spravedlnost. Naši strážníci, jo. Naši strážníci, jo. Si tak poradí maximálně tak s bednou pivanou flašku ruku. Tady se na ně musí tvrdě, nekompromisně, zásahovku na ně, urnu. Tak na to je ještě dost času. My nejprve musíme zjistit, jaký tyto bytosti mají status. A hlavně, jaký mají vztah k hradu. Jsou to bývalé majitelé, vlastníci nebo dědicové? Jací dědicové? Pokud by asi dědili po svých pravnucích? Kájo, zavolejte našeho právníka, třeba bude nic vědět. Ano, náš právník, ten je požene před spravedlnost. Náš právník, jo? Kašpar, jo? Teď ten nedokáže rozhodnout se dneska za den. Potřebujeme se opřít o nějakou právní rovinu, než něco rozhodneme. Tak to přeju hodně štěstí s Kašparem. Dále. Dobrý den. Kašpare. Máme tu jeden právní problém. Aha, dobře. Mám tedy objednat právní posudek? Ne, vy jste náš právník, vy nám to rozhodnete. Já rozhodnout? A o co by jako mělo jít? No, na hradě nám straší 3 mrtví lidé. 4 mrtví. 4 mrtví. 4 mrtví. Ale oni nejsou mrtví. Oni tam straší. Když straší, tak jsou mrtví. Kdyby nebyli mrtví, tak nestraší. To dá přeci rozumné. A potřebovali bychom vědět, jaký tyto bytosti mají oficiální status a jak se k nimi máme zachovat. A vy po mně chcete rozhodnutí teď hned? Ne, za 3 roky. Tak to by se dalo stihnout, teda rámcově. Teď hned samozřejmě. No, já nevím, to je složitý právní problém. A oni snad vznášejí nějaké restituční nároky? Ano, oni se tam vznáší. A zatím nevznášejí, ale musíme být připraveni na každou eventualitu. A existují nějaké právní listiny, které by těm bytostem zajišťovaly vlastnictví té nemovitosti? Možná nějaké staré kroniky? Oni jsou mrtví a mrtví nemají na nic právo.
Mrtví mají právo na důstojný odpočinek. Pokud se ho ovšem rozhodli trávit aktivní formou, v tom jim bránit nemůžeme. Ale to je zajímavý pohled na věc. To je blábol. A dáte mi to písemně? No samozřejmě. Ne. A ta rekonstrukce hradu, ta by se taky dala považovat za zásah do jejich osobních práv. Rekonstrukce by jim jenom prospěla, na tu právo mají. A vy máte kolik semestrů právnické školy? Já mám selský rozum. No, se zdravým selským rozumem náš právní systém nepočítá. Naštěstí. Ať se jdeme z místa. Paní Blechová, vy mi projdete dostupné historické dokumenty a vypracujete vlastnickou strukturu hradu. A paní Koslorizová, vy mi navrhnete rozpočtové úpravy, tak abychom vyšetřili peníze pro případnou rekonstrukci. Řekněme 100 milionů, pane Kašpare? Myslíte mě? Tady snad více Kašparů. To je taková otázka. Chci právní analýzu postavení strašidel předmětné nemovitosti. Můžu se o to pokusit. S dostatečným časovým horizontem poštem. Do zítřka. Tak šel do práce. No a sejdeme se ve stejnou hodinu zítra. Nashledanou. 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 Paní Kostelnicová. Stále slečno. Ale byste to ještě chvíli zůstat. A promiňte, já zapomínám. Myslíte, že těch 100 milionů někde ušetříme? No asi ano. Každý odbor má nějaké rezervy, aby na konci roku mohl vykázat úspory. Aha. No víte, všiml jsem si, že těm bestím na hradě také nejste moc nakloněna. Jsou to nebezpečné zrůdy. Tak mě napadlo, proč jim to ulehčovat, že? Jak to myslíte? No ten rozpočet. Jste taková chytrá, slečno, paní, dáma. Vím, že ty peníze se nechají v tom rozpočtu ušetřit. Ale což to udělat tak, aby to bolelo? Omluvíte mě? Nerozumím. Podívejte se, paní slečno. A jak to, že vlastně slečno? Je taková chytrá, pěkná paní jako vy? No znáte to. Moc práce, do společnosti se nedostanu a jak se říká, ještě jsem nenašla toho pravého. Ale teď bych já bych vám nehádal více jak 45. Je mi 37. Promiňte, to jsem nebyl daleko od pravdy. A pořád sama, jako já? Vy jste ještě taky nenašel tu pravou? Já? Já už našel pravé 3. Vlastně ani nevím, proč to nevyšlo. Představte si, jak říkáte, pořád jsem byl ve společnosti, na práci doma nebyl čas. Kolikrát jsem přišel večer domů unavený, čekal jsem večeři na stole. A večeře nikde. Říkám si, Jindro, tak jdu říct, jak jsem se měl celý den. A místo toho jsem musel poslouchat, jak se měla ona. Chápete to? Ale pořád neházím flintu do žita. Stále věřím. Že
nepotkám tu pravou. Já taky. A jak se vlastně jmenujete křestním jménem? Mladěna. Mladěna Kostohryzová. Ale to se mi nikdy nelíbilo. To je jméno jako ty Ráska. A s tím příjmením se vždycky nechá něco udělat. Stačí jen potkat toho pravého. A kdo ví, možná už je hodně blízko. A Vladěnko, a myslíte, že bychom my dva spolu Ano. si mohli začít tykat? Ano. Já jsem Jindra. Vladěnko, a můžu mít na tebe prosbu? Cokoliv chceš, Ježíšku. Že bychom spolu Ano. mohli s tím rozpočtem. Aby je to bolelo. Jak my si rozumíme, Vladěnko? Starosta tam má nějaké projekty, speciální lékařskou péči pro seniory. Tam by se možná nějaký ten milionek vyloupnout dal. Tenhle projekt vám neopustí, kvůli hlasům od seniorů. Ale možná, že by to mohlo vyjít. Alespoň získáme čas. Vladěnko, ty jsi poklad. A já mám plán. Ty policajty? Ne, ty musí postupovat podle zákona. Ale mám pár známých, který na zákony až tak nehledí. A odkud znáš takovýhle lidi? A jsou spolehliví? No víš, nebyl jsem vždycky místo starostou. Když jsem měl s někým nějaký problém, někdo se mi nelíbil, zavolal jsem Ádymu se Silvestrem, a ty mě toho problému zbavili. A navíc jsou mi zavázáni. A Vladěnko, jak by se ti líbilo být ředitelkou moderního rezortu pro turisty? Líbilo. To jste vy? Ne, bezhlavý rytíř. Pojďme do mé kanceláře, na to dořešíme. Musíme se na to podívat ze všech úhlů. Tohle ne, parchanti. Půjme pikle,
dneska na to nemám náladu. A zrovna ty mi něco povídej o pracovní době. Když nám to tu nezboří, nám to stejně spadne na hlavu. Zapomeň. Žádný víno nemáme. Ale bude. Luciáš slíbil, že nějaké přinese. To jeho víno je kyselé a smrdí po síře. To ti obrátí žaludek na ruby. Mně ne. Ale zase mi potom víně dělají prašplně na lepce, sleduj. No, ale když není nic jiného. Dobré ráno. Si přesednout. Ale jistě. Vezměte místo, má paní. Nikdy jsem nebyla vaší paní. Já nevím, že furt trváte na těch středověkých formalitách. Svatba není žádná středověká formalita. A cože jste se najednou rozhodla poctít nás svou návštěvou po tolika letech? Máme přece teď společný zájem. No jistě. Náš hrad. A co si o tom myslíte? Nevíte, jak se z té šlamastiky dostat? Nevím, lámu si s tím hlavu celý den. To je jednoduchý. Až přijdou ty dělníci, tak je vystrašíme, až se zastaví za Prahou. Nebuďte dětinský rytíři. Tady budou makat tvrdý chlapi z Ukrajiny. Se vás ráknou. To se bude muset stěhovat. Kde to vůbec? A kam? No. Mě zaujalo, co říkala ta paní z úřadu. Ta Kostižová? Ale ne, ta druhá. To zablešená. Jo, Blechová. Ta přece chtěla hrad opravit. Musíme podporovat. No. Ale větší slovo bude mít ten pultmistr. Je to lapka a šedíř. To nám byl čerdlužen. Vidím, že potřebujete pozbudit. Jo. Mám navíc všem? To je zas ten tvůj bolehlav. Budovo, moravský mužkrát, ročník 1501. To mě posílali z Moravy až do Prahy. Jo. Tak to sedí, tak se těch patoků zbavují dodnes. A propos, díval jsem se do knihy Říšníků na toho dříma. Řeknu vám, zabírá nám tam pár pěkných stránek. A ty bys nám nemohla pomoci? Vyznáš se v dnešním světě víc než my. To je těžké. Pomoc od čerta. Víte, jak to dopadá? Aspoň poradit. Tady je každá rada drahá. Je, a co takhle najmout si právníka? Tak drahé jedné rady nejsou. Vy potřebujete mít spojence na radnici. Někoho, kdo přesvědčí zbytek lidí, jak mají hlasovat. Hlasovat? O tom nerozhodne rychtář. Ne, oni mají demokracii. To je nějaký pekelný vynález. Těžko říct. Vy si myslíte, že to vymysleli ti nahoře, ti zase tvrdí, že je to naše práce. Asi jak kdy. Ticho, někdo jde. To je ta žena z radnice. Kostižová! Dostala na mě chuť. Dobrý večer ve spole. Je, to je naše Kajna. Ahoj. Jak jsi zestárla? Toho si nevšímej, to je takový pořád. Co jsi celou dobu dělala, Kájo? Normálka. Šla jsem na střední, na výšku do Prahy, pak zpátky do Čepic. Svatba, děti. Co je u vás novýho? Nového. Za takovou chvíli. Já mám nový labor. Ale je u nás něco nového. I nás bourat hrát. A vymysleli si to ti u vás, na radnici. Je, ty děláš na radnici. To by si nám mohla pomoct. Ale já tam dělám jenom sekretářku. Aha. Sekretářku, jako nevěstku. No tak to zase ne. A jak se na to dívá rychtář? My teď máme paní starostku. Aha.
Zas ta demokracie. To byla určitě vaše práce. A diktář umřel? Ne, my jsme si ji zvolili. Zas ta demokracie. No ale na ní to nezáleží, o všem se hlasuje. Jo, oni jsou tím úplně posedlí. No. A navíc se tam ten dřímal. Co jste mu udělali? Tí vás Kostohryzovou vyštval. Trošku jsme je poškádili. Jasně. No, budete mít asi návštěvu. 2 bouchači vás mají vystrašit. Vystrašit? Nás? Strašidla? No těch se nelekneme a z hradu je vyhodíme. No, to vaše vyhazování, to vy umíte. Vy jste mu to ještě neodpustila. Tak už se na něj nezlobte. Musíme teď táhnout za jeden pro vás. Ticho, už jdou. No nic, já poletím. Máme zákaz vměšování do pozemských konfliktů. Aha. A já myslela, že je to právě vaše práce. Naše? My se od vás učíme, ale jestli chcete, zařídím vám bouřku. Luciáši, to bys byl moc hodný, protože při bouřce se totiž lepší straší. A Kaji, ty už běž, nebude to hezká podíva. Zkusím se u starostky přimluvit. A my se připravíme na nezvanou návštěvu. Já zůstanu tady, tohle miluju. Tady nikdo není járnej. Jen když říkal, že tu jsou, tak tady budou. A kolik? Pár bezdomovců. Lámám jim kosti. Nezabijeme. A na čupání kostiček už se těší. Vyberu si nějakého pěkně kostatého. Co to bylo? Nevím, šlo to odsaď. Ty vole, to je kostra. Ta tu leží už asi dlouho. A podle toho, jak vypadá, řekl bych, že umřel hlady. Viděl jsi ho? Něco jsi viděl? No, ty se mi budeš smát. Vypadal jak Kamil Střihavka. Nepokoj. Ještě studený. Nebudu daleko. Tak už vylezte, parchanti. Víme, že jste tady. Hej, počkej. Kdo to byl? Člověče, já ti nevím, ale připomněla mi moji mámu. Pojď zdravit. Nesmysl, jdem za ní. Bacha, mám mačetu. Ale ne za pasem, v těle. Někdo nás asi předběhl. Teď zaplatíte. A my už jsme dostali zaplaceno. Teď se ty prachy odpracuje. Pustý, já chci na měsíc. Jsou mrtví? Blázníte? Chcete, aby ti 2 tady strašili s námi? Já jsem tomu svému zlomil Malleus lateralis. To je ta kost, co se blbě hojí. Máte v těle nůž. To je jenom škrábnutí. No, a co teď tady s těma 2? Mám je vyhodit z okna? Mám nápad. Tady už se nikdo vyhazovat nebude. My je svážeme, zavřeme je do hladomorny a ráno je pošleme na radnici. Ale jo, kamaráde, můžeš je tam vzít, ale nezapomeň být neviditelný. Myslíte, že to děti bude
námi lepší? Jo, určitě jo. Ale já myslel, jestli mezi námi to nebude lepší. No mezi námi už to být lepší nemůže. Ale tebe jsem zrovna nemyslel. Do budoucnosti nevidím. Vážený pane Kolohnáte, vaše žádost o dotaci na turnaj mistrů ve střelbě z kuše byla zamítnuta. Váš kušový spolek, to je blbost, váš kušovitý, váš kušistický, kušatý, kušomilný, to sakra nemůžou střílet z něčeho jiného. Váš sportovní spolek, bla, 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 s pozdravem místostarosta Římal. Jo, z nás si tady nikdo střílet nebude. Kámo, jdeme na schůzi. Starostka přijde za chvíli. Dobrý den. Dobrý den. Já vám říkám, že na ty strašidla se musí jít zbraněmi. Je třeba je pořádně vystrašit. Vy jste se úplně zbláznil už. Přesně tak, oni pak odtáhnou. No, tak to je teda pořádná blbost. Jak chcete vystrašit strašidla? Ale počkejte. Jsou to lidé? Nejsou. Mají tam co dělat? No, nemají. Takže pokud během demolice sami neodtáhnou, mají smůlu, nám nebude hrozit žádný postih. To nestačí. My je musíme zlikvidovat. Co když se rozhodnou a přijdou strašit sem na radnici? To ne! No to ne, tady už máme bubáků dost. Dobrý den, paní starostko. Jsem rád, že jsme tu Jsem rád, že jsme se tu sešli. Chtěl bych vám představit plán revitalizace hradu. Myslíte tu revitalizaci, která počítá s úplnou demolicí? No tak, některé věci můžeme ještě upravit. Například bychom mohli nechat mučírnu a udělat z ní wellness centrum. A předbíháme. Paní Brachová, co jste zjistila o vlastnicích hradu? No nic moc. Rytíř Kuta Švihovský z Wiesenberku a paní Bohunka Meziříčská z Lomnice neměli potomky. Po jejich smrti se o hrad soudili šlechtici z okolí a věc se protahovala. Pak přišla 30letá válka a vojsko generála Mansfelda hrad vytrancovalo a od té doby hrad chátrá v podstatě dodnes, kdy je ve vlastnictví státu. Děkuji. A co zjistil pan Kašpar? Upozorňuji, že všechny následující informace jsou nezávazné. Čas na vypracování byl absolutně nedostatečný. Takže prošel jsem všechny důležité listiny týkající se práv člověka. Listinou základních práv a svobod počínaje a licenčním ujednáním Microsoftu konečně. Ale nikde jsem nenašel jedinou zmínku o tom, že by strašidla měla mít nějaká práva. Podle Microsoftu, a to dávejte pozor, podle Microsoftu nemají žádná práva dokonce ani živí lidé. To je co? Takže si s nimi můžeme dělat, co chceme, bez ohledu na ty bytosti, co tam nelegálně sportují. Ale to byli kdysi živí lidé a měli by mít nárok na důstojný odpočinek. Ale teď to jsou dávno mrtví lidé. No, pravdou je, že byli řádně pohřbeni. O tom záznamy v kronikách jsou. Tak proč nemají po smrti klid? Tohle není věc městského úřadu. Ten se má striktně řídit zákony. Paní Kostohryzová, kdybychom se chtěli pustit do té rekonstrukce, máme na to peníze? No žádné volné peníze nemáme. Je tam pár projektů, které by se daly odsunout. Jeden z
Speciální lékařská péče pro seniory. Ten by mohl posečkat. A to by šlo. Na nedostatek lékařské péče ještě nikdo neumřel. Takže tomu mám rozumět, že jediné volné peníze, které jste našli, jsou v mém projektu. Tady něco smrdí. No taky bych řekla. No to snad všichni vidí, ne? No ale tady něco vážně smrdí. Jáne. Taková zatuchlená, nebo co? A jde to od dveří. Cože? Dále. Tak běžte někdo otevřít. Pane Kašpare. Já nemám kompetence k takové činnosti. Máte. Ne, notáři ověřené oprávnění mi nejsou. Že vy kriminálka? No to by byli rychlí. Teď jsme ještě nic nerozhodli. Tak co, kdybych tedy otevřela já? To budete hodná. Nikdo tam není. Nikdo tam není. Je ten smrad. No, smrdí to hezky, ale že by nám ten smrad bušel na dveře? No, vraťme se k práci. Máte sebou ten rozpočet? Ano, mám. Jak to děláte? Já nevím, začala jsem chodit na jogu. No ale já tu vidím plno položek, na který bych se dal ušetřit. Určitě nedám. Procházeli jsme to velice pečlivě. Vy jste to řešili společně? Ale my nic spolu nemáme. Nechte toho! Okamžitě toho nechte! Vy přestaňte s tou jogou. Ona mi tady dělá na schvály, viděla jste to? A nežalujte. Tady straší, já to říkal, to jsou ty strašidla z hradu. No tak dost! Jste z hradu? Přišli jste nás zabít? Co nás chcete? Tak. Duchové odpovídají ano nebo ne. Chcete nás vystrašit? Něco vám vadí, že chceme zbourat ten hrad? To byly návodné otázky, to by žádný soud neuznal. Můžeme vám nějak pomoct? Fuj, to už bych nechtěla zažít. Že by si něco zapomněl. Třeba peněženku, nebo klíče, asi mobil. Tak já zase otevřu. No, co to je za lidi? Nejsou to náhodou vaši lidé? Trochu je znám. No a co tu dělají? Pan místostarosta chtěl problém vyřešit po svém. Tihle dva měli ty strašidla vyhnat. To je nesmysl. To bylo naposled jasný. My jsme tam málem zařvali. Klid, chlapci. Pojďte za dveře, tak to spolu vyřešíme. Pojďte. Za to bude příplatek. Přišli bez podrazu, jasný? Klid, tam vám neposlejte. No tak tohle se nestalo. Za to by mohl být prokurátor. My tu musíme postupovat podle zákonů. Proto ten duch tak tady zuřil. No, možná bychom se jim měli omluvit a začít s nimi konečně jednat jako s lidmi. To konec porady. Laděnko. Co budeme dělat? Malu. Půjdeš se mnou? Kamkoliv. Náhrad. Zas takovou romantiku jsem si nepředstavovala. Neboj se. Myslím, že vím, co máme dělat.
Jindro, je to rozumné? Chceš být ředitelkou vlastního rezortu pro turisty? Chceš? Já se jenom bojím, že to nevídeš. Klid. Tentokrát to uděláme podle zákona. Pánové, pojďte! Je zapotřebí, abyste vykonali svoji povinnost. A jakou přesně? Na tomto hradě, který patří státu, se nachází několik osob, který ohrožují občany tohoto města. Takže doufám, že víte, co je vaše povinnost. To samozřejmě víme, ale tady jako tak nějak nikdo není. Ale oni tu jsou, oni se okážou. No tak já jim trochu pomůžu. Takže, ty osoby, jménem zákona, vylezte, my víme, že jste někde tady. Jasný. Aha, furtmistra stará pana. Vy jste tu zas? A jsme tu sami. S námi přichází zákon. A vy jste kdo? Bacha, my jsme hlídka městské policie. A konečně vojáci. A jakou máte hodnost? Já jsem praporčík a kolega je vrchní strážmistr. A přišli jsme se vykonat svoji potřebu. Potřebu? To si poslušte. Nebudete první ani poslední. Myslel jsem vykonat povinnost samozřejmě. A co přesně to znamená? To znamená, že vás odsud štandopédo vypakujeme. A pokud to nepůjde, použijeme donucovací prostředky. Donucovací prostředky a štandopéde. No to se mi líbí. No tak, pohotovost. Šéfe, jsou v přesile. No tak do nich! Opatrně, stará pano. Pozor, pozor, pozor. Já vás upozorňuji, že v krajním případě my máme právo použít střelnou zbraň. No konečně. No tak střílejte, sakra! Kamaráde, můžeš prosím tě? Teď čumte. Na mě žádné zbraně už dávno neplatí. Ty brďo, ono bodnu. Dojte ty hračky, pánové, než někomu ublížíte. Já to mám. No, to jste se teda chlapci předvedli. Pomozte mi někdo, kolego, kamaráde, dáme. Máma už se probírá. To jsem si vody. Pardon. Nic než poučové triky. Tak teď vážně. Mám tady příkaz, který vám nařizuje okamžitě opustit tento hrad. Jaký příkaz? Tady ten. 10 rohlíků. Maruška, Evina. Jsem tam taky. No, tady. To není on. Tady ho mám. Moment, chybí tam pečet. My už pečet nepoužíváme. No a jak poznáte, že je listina pravá? No je tam doložka, kulatý razítko, že byl podpis úředně ověřen. Tak to tam není. To je přímo od starostky, tam doložka být nemusí.
Ale... Nemusí. Poslouchejte vy dva. Tady něco smrdí. A náš duch to tentokrát nebude. Ty to ověřte. To taky uděláme. Kamaráde, můžeš to zařídit? Jasně. Za chvíli jsem zpátky. A vás si tady zatím pohlídám. Tolik projektů, ať mi nikdo netvrdí, že jsou všechny nezbytné. My ty peníze najdeme, i kdyby měl dříma kupnout steky. Tady je ten parkovací dům pro návštěvníky hradu u JZD. Ale ten opravdu potřebujeme. No jo, ale za 500 milionů. To je opravdu hodně. No a co tady ten projekt, tablety do škol, musíme ty děti odmala potrvat práška? To jsou počítačové tablety. To platí EU, tam nic neušetříme. No a tady je projekt revitalizace lesního biotopu odpadní biomasou dřevozpracujícího průmyslu. To je to za hovadinu. To se bude do lesa navážet hobliny, aby se zabránilo vysychání půdě. Bude se vozit dříví do lesa. Platí to stát? A vůbec. Všimli jste si, jak ta Kostohryzová na tom Dřímalovi visí? Ten jí má úplně obtočenou okolo prstu. No co? Ona je sama. On je blbec. Mohla bych to chlapat. Hlavně, aby to nemělo vliv na její odborný úsudek. Víte co? Podejte mi ty výsledky loňského hospodaření. Jsou někde ve skříni. Já tam dojdu. Máte to? Je to někde nahoře. Paní starostko, máte ve skříni kostlivce. No tak to je snad problém minulého vedení, ne? Opravdového kostlivce. Dobrý den, vážené dámy. Omlouvám se, že sem přicházím tímto způsobem, ale je to již na úřadech taková tradice. Vy jste z hradu? Ano. A máme tam teď takovou lapáli. Je tam pan burmistr a tvrdí, že se máme okamžitě vypakovat a že hrad se bude bourat. Mám na to i úřední lejstr od vás. A mimochodem, tohle je taky pro vás. Našel jsem to ve vedlejší skříni. O žádným lejstru nic nevím. My se tu zrovna snažíme zjistit, kde vzít ty peníze na rekonstrukci. No to už je snad případ pro policii. No ano. Nějací policisté jsou tam s burmistrem. A není tam náhodou i Kostohryzová? No, ta kostižravá, ta je tam taky. Tohle nás bude zajímat. Je to původní rozpočet na ten parkovací dům. Cena jenom 400 milionů. Aha. A proč my ho máme za 500? Doporučuji se zeptat pana místostarosty. Bylo to totiž v jeho skříni. No tak to ty peníze na rekonstrukci máme. Musím vám poděkovat a slibuji, že uděláme maximum, aby hrad zůstal stát. Dáte si něco k pití? No rád bych. Ale máte tu pěkný koberec. Vy na hradě topíte? Strašidla netopí, až na vodníky teda. A vždyť se z něj kouří. Hrad hoří. Ježišmarja, hoří! Husiti! Hoří stříma! Už toho mám opravdu dost. Kájo, zavolejte Hej Petrovi a zkurcuji dobrovolné hasiče. My tam poběžíme pešky, ne? To bude nejrychlejší. Hlavně žádnou paniku. Můžete běžet za náma. No nevím, jestli když vy poběžíte přes náměstí. A já za váma.
Když dovolíte! Já to raději vymu s kratkou. A vy můžete se mnou, dámy. No dobře, běžte tam povídat, zařídit ty hasiče. Proč ne? Až já toho zmetka dostanu do ruky, takhle zakouří celý hrad. Neboj, už nehoří. Já vím, kdybys to odnesl nejhůře. Už nehoří? Nehoří. Luciáš pomohl. Seslal nám obrovský déšť. A nakonec hasili i ti dva vojáci. Dobrý den, jsem starostka města. Musím se vám omluvit, tohle jsme opravdu nechtěli. No jo, to si všechno pěkně vymyslel ten purtmistr. Myslel jsem si to. Za padělání úředního dokumentu ho čeká kázeňský postih. Bude o hlavu kratší? Tyto středověké tresty už nepraktikujeme, ale mohu navrhnout jeho odvolání. To nebude stačit. K jeho hříchům si taky připočtěme žhářství. A korupci za ten garážový dům. Drželi jsme ho tady a nakonec uprchl i s tou babou Kostojedlou. A pak jsme ucítili kouř. Okamžitě nás puste! Klídek. Tak jsme nakonec šapli. Tady zalazí mučírně a bude tam i kanistr benzínař. Mučírně, to jste mě měli říct. Mám tam ještě funkční loukoťové kolo na lámání kostiček. Kosti ne! Nechte té komedie a puste nás! Klída. Kdo zapálil hrad? Jak to mám vědět? A kde jste vzal to povolení na demolici? Tak o tom já nic nevím. Ten je zatvrzelej jako husita. Odvezte ho na státní policii, ať ho zadrží. Přijdu jim podat vysvětlení, ale s vámi si to ještě vyřídím. Já chci právníka! Jo, Kašpar už čeká. Jindříšku, já tě neopustím. Vaděku! No, to máte pravdu. Jdemte s ním, musí se to všechno vyšetřit. V pořádku, tak pojďte věřličky, pojďte. Tak je po ohni, máme štěstí, že začalo pršet, Luciáš pomohl. takže to dopadlo dobře. No, dobře. Jak se to vezme? Ty peníze na tu rekonstrukci najdeme. Můžete to strašit dalších 600 let. No právě. Když vidím ty roky před sebou, má paní? Mě už to strašení taky zmáhá. Vy už nechcete strašit? Už bych chtěla mít klid. No a co by vám pomohlo? Těžko říct. Je to prokletí. No, já bych možná věděla. To byste byla první za těch 520 let. Vy, paní Kohunko, jste žila s rytířem pod jednou střechou, ale manželkou jste nikdy nebyla. Jaké to bylo pro vás? Jako prokletí. Všichni se mi smáli, ani na trh jsem ho nemohla doprovodit. Odpustíte mi to někdy? No a to právě já myslím, že tady odpuštění nestačí. Vy si ji budete muset vzít. Vzít? Vzít? To by mohlo fungovat. Ale nesmysl. Který farář by oddal 2 strašidla? No, v dnešní době máte na výběr. Buď církevní nebo civilní sňatek. To by opravdu mohlo fungovat. Jsem génius, No jasně, jakože mě to nikdy nenapadlo. My vám vystrojíme ohromnou veselku a víno poteče proudem. To jo, hlavně z kostlivce. No, zase tady něco. No, už jsme na to trošku staří, ale ten civilní sňatek bude fungovat stejně jako církevní? No,
Je tam kulatý razítko, takže to musí platit pro všechny instituce. Paní starostko, udělejte to hned. Hned? Já nevím, jestli mám všechno potřebné. Vy nic nepotřebujete. A naši budoucí manželé potřebují svědky, ale hlavně prstýnky. A víno? Víno na přípitek? Po obřadu používáme sex. Sex? Hned po obřadu? No teda. Aha, ty prstínky. K čertu. Bez kolek. Teda řeknu vám, my to tam dole všechno sledujeme. Lepší než telenovela. Dovolte, abych se představil. Jsem pekelný vyslanec Luciáš a pro vás něco mám. Je, prstínky, Luciáši, nejraději bych tě objala. Jsi můj nejlepší vyslanec peklo. No, tak už jenom svědky a máme všechno. Obávám se, že svědkové musí být živí lidé. Ale neboj, ty můžeš jít za družičku. No, běž se ale převlíct. Vypadáš jak plachta z kamionu benzimarky. A Káji, půjdeš mi za svědka? Ráda. Paní Blechová, mohu poprosit já vás? Bude to pro mě obrovská čest. Děkuji. No, tím pádem máme všechno. A hudba bude? Hudba. No, a neměl by nevěstu k oltáři doprovodit její otec? No, toho zabili husiti u sudoměře, ale jestli ho chcete, tak jeho lebka je pohřbená pod hradní kaplí. Lebka. No, tak to jsem snad v lepší formě, dovolíte? Milí hříšníci, konečně jste se dočkali. Teď vás čeká peklo. Milí snoubenci, konečně jste se dočkali. Po několika měsících známosti jste jeden druhého teprve oťukávali. Krále kravina. Milá Bohunko, milý pane rytíři, za těch 520 let jste si prožili své. Nikdy jsem si nebyla jistá, že právě vám přinese manželství štěstí. Říká se, že láska hory přináší a že trpělivost růže přináší. Vy jste nám to potvrdili. Zasloužíte si najít svůj společný svět. A zbývá to poslední věc. Říct si to společné ano. Prosím všechny přítomné, aby povstali. Táži se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou nevěstou Bohunkou. Budiš. Ano. Budiš ano. A táži se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným rytířem Půtou Švihovským. Ano.
Protože jste splnili většinu podmínek, které vyžaduje právní řád České republiky pro manželství, prohlašuji tímto vaše manželství za právoplatně uzavřené. Hodně štěstí, málo pláče, do roka 2015. Tradičním symbolem manželského svazku jsou slubní prostýnky, proto vás nyní žádám, abyste si je vyměnili a dali si svůj první manželský polibek. To bylo tak krásné. Po tolika letech se konečně dočkali. Mě snad úplně tečou slzy. A myslíte, že už jsou tam nahoře? Ještě čekají před bránou. Dneska má službu svatý Petr. A oni ho tam vemou, rytíře. Vždyť podle kronik zabil několik desítek nepřátel. To bylo v čestném boji. Za to dostane jenom obecně prospěšné práce. I ne, to vedou i tam. No jo. Bude pršet na poušti, otevírat padáky, napomáhat nemocným dětem a napovídat novinářům. A jak to, že vy jste vlastně nezvěděl taky? Já? Proč já? Vždyť já jsem si Bohunu nevzal. No a nechcete si taky někoho vzít? No. Třeba s Kohryzovou. Dejte pokoj. Mně se tady líbí. Můžu se hezky dívat na to, jak se všechno opakuje. Láska, závist, nenávist, bída, války. No jo, ale s kým teď budeš po noci hrát mariáš? Pravda. No, a jestli jsem dobře rozuměl, no tak hrad se přece bude rekonstruovat. To přece přes den budete potřebovat hlídače, přes den průvodce a v noci hlídače. Kolik si účtujete, pane Kasteláne? Mně stačí 1 láhev vína denně. No, s vaší erudicí budeme mít tady na hradě nejlepšího průvodce na světě. Erudici, tu máme skříni, tu piju v zimě. No, tak my se musíme omluvit, my musíme ještě něco vyřešit na policii. Já vám povím, paní starostko, že ten Říman dostane taky obecně prospěšné práce. Možná se stane i premiérem. To není možný. Ona vidí do budoucnosti. Ne, já čtu noviny. Tak nashledanou. Tak se tu mějte. Občas se tu za váma stavím a přinesu vám víno, ať vám tu není smutno. Budeme se těšit. No, kamaráde. Tak všichni odešli, zůstali jsme sami, no a zbyl nám jenom sex na stole. Ani se nenapili. A víš ty co? Pojďme si připít. Připijem si na to, ať je tady čím dál tím méně strašidel. No, a když už tady jsou, ať jsou alespoň obecně prospěšná. Thank you.
Přečtu polní z čepic, ještě k tomu je hic, sotva pletu nohama. Na konci té cesty trníte, stojí tam na kopci hrad. Sednu si do trávy, napiju se kávy, o strašidlech si nechám zdát. Nárabí na hradě ve veškeré parádě, bílá paní šla už dávno spát. Tam měla ve zvyku podle svého budíku o půlnoci chodit strašívat. Spolu se svým milým půtou, duchem a kostlivcem mastí karty spolu jednoho stolu, navzdory všem šejdířům. Vážení přátelé, kdybychom ještě chtěli rozdat několik potěšení samozřejmě a taky jednu cenu za nejlepší mužskou roli. Takže děvčata, pojďte ještě mezi nás, pojďte se nám ukázat. Odhrňte někdo laňtu. Že my holkám poděkujeme za skvělý zážitek a za všechno spolu s Bubákem. Jedna nám zbyla, nevím, jak je to možný. Pro Aničku máme tady. A teď bych ještě rád předal cenu za nejlepší mužskou roli. Já bych poprosila všechny pány. Je to cena Zlatého Oscara za nejlepší mužský herecký výkon. Pro vás tady mám takhle něco sladkého na nervy. Jste to s náma ženskýma vydrželi. Ty máš taky. A ještě k tomu dodám, je to nejenom za nejlepší herecký mužský výkon, ale je to taky za to, že zvládal ráno chodit na zkoušky po noční službě a dostane ho Víra Kůz. Bylo to pěkné. Jsem teda z toho trošku na měko, jako asi všichni tady, když jsme začínali, když se poprvé otevřela opona
Myslím, že každý z nás byl má rušičko. Asi jsme to zmákli, ne? Určitě! Tak přeju všem hezký večer a děkujeme, a pokud byste nám chtěli nechat vzkaz v naší kronice, budeme moc rádi. Je tam ven, před ní za dveřma. Díky. Nejsme profíci, jenom věční amíci. Na herce si jenom hrajeme, protože se rádi smějeme. Nehodnoťte nás, užijte si s námi. Jsme na tomhle světě jednou a jsme tu rádi. Dali jsme energii, kterou v sobě máme. Od vás nás potěší aplaus a že se známe. Čepice, čepice, čepice a my. Čepice, čepice, čepice a my. Od vás nás potěší aplaus a že se známe. Čepice, čepice, čepice a my. Čepice, čepice, čepice.